vypadá v pekingském planetáriu. Podívejte se. Ahoj, já jsem Víťa. Ahoj, já jsem Vicky. A my jsme majitelé Ústecké hvězdárny a dneska se nacházíme v Pekingu na astronomickém centru, tak vám tady ukážeme, jak to vypadá. Pojďme se podívat dovnitř. Doufám, že se vám prohlídka líbila a z Pekingu pro hvězdárnu Žebrák z hvězdárny Ústecké zdraví Víťa a Vicky.